Já vás vítám u dnešního streamu aktuálně na hru Assassin's Creed. Samozřejmě, případně u dnešního videa podle toho, kde to čekujete. Tak nějak klasika, já myslím, že to každý zná. My se teda pustíme do pokračování streamu, co teda trošičku o den později, ale tak jako doufám, že to nevadí. Bohužel se mě na to tak nějak nevyskytl včera čas. Takže jsem to musel posunout. Každopádně je to o den, takže asi pojdem. A my tam budeme pokračovat, radši to dávám změnu, protože naposledy mě to koplo někam, kam jsem pořádně nechtěl, takže jdeme na to. Tak, skočíme rovnou zpátky do hry. Zatraceně, v čem je zase problém? Divné teplotní údaje, Animus. Tak už jsme byli, takže to je v pohodě. Pořád něco. Zdravím díkavý, vítej. Ptáte se příliš brzy. Ty prodlevy jsou nepřijatelné, slečno Stillmanová. Chci zprávu každou hodinu. Se líbí, jak ten Jedek je furt tak nasranej prostě. Proč si trochu neodpočinete? Natáhněte se. Tak, tady jsme teda byli, tady vyloženě už jsme procházeli, mluvilo se o to, že teda, no vlastně jsme tady skončili, když se nám tady přehrálo to zařízení v podstatě a to propojování, takže si máme jít odpočinout, tak nějak klasika. Nám teda asi nic jeho nezbývá, protože vzhledem k tomu, že to je Lucy, tak ani... Mě to asi možná ani nepustí za ten úžasný notebooček. Ha, ten teda vypadá. No, takže my teda se vrátíme do té naší místnosti, co tady je. Ten náš pokoj... Očekaj, já bych si s ním mohl pokecat, nemůžu si s ním pokecat. Proč pořád křičí na vás? Je to jeho přístroj. Jeho teorie, on přístroj neskonstruoval. Kdo tedy? Vy? Ne. Abstergo má tým konstruktérů. Oni mají skoro všechno. Ale já dohlížela na konstrukci. Asi proto je na mě pořád tak naštvaný. Je to blbec. Je pod tlakem. Všichni nemohu jsme. Nemohu uvěřit tomu, že ho bráníte. Warren mi zachránil život. Jestli se potřebuje trochu vykřičet, tak ať. Tohle vypadá zajímavě. Každopádně asi teďka nějak nepomůže, tak jako drží nás tady taky, takže moc flirtovat s ním asi nemůžu. Co to sakra, někdo tu byl. Skrýnka byla zavřená, no to je pravda. Vypadá to jako nějaký přístupový kód. Našel jsi kód? To by mě zajímalo k čemu. Tak na hlizu asi nic nebude. Ale dobrá, zkusíme to. Oni nás teďka už tady zavřeli, takže my už se teďka ven nedostaneme. Leda bych to zkusil zadat. Aha, otevřem si dveře, výborný. Já říkám, já jsem to sice projel, nepamatuju si to, takže tohle je spíš taková pro mě nostalgie, u které si tak nějak matně vybavu vzpomínky. Každopádně my jsme se teďka dostali ven, získali jsme kód od někoho, od koho nevíme. A můžeme se tady volně pohybovat, no, tak to se stalo ten, bohužel. Tady nemůžem, ok. Zkusíme tyhle dveře. Chtěl by to odsaď zdrnout, no. A já si vždycky dělám ty servery, co tam mají vzadu tak krásně. Ok, tady asi jsem taky ne. Dostali jsme se akorát ven. Takže počítač. A výborný. Kdyby ten člověk chodil trošku rychle, to by mě taky nevadilo. No, tak to jsme si moc nepomohli. Ha, to se tady fakt nic už nedá dělat. To mi neříkejte. Vzal jsem tu svítící propisku. Já jsem říkal, že se mi líbí. Tak teďka máme vlastní svítící propisku. Sice je ukradenou, ale máme ju. Teď se fakt nedostanu, to bys otevřel borče, zkus to tam zadat, nevím, nějak mu to nechce, no. Tak na to kašlem, jdeme se vyspat. Nám tady nic jeho nezbývá, tam ty dveře neotevřu a teď už nikam nelze jít. Takže to necháme být, každopádně dostali jsme se ven a získali jsme propisku. A my si jdeme zase lehnout, no. Klasika. To z nás zde vzbudí, Jadek.
Vzhůru, vstávat! Čeká na nás slušný den. Máte dobrou náladu. Slečna Stillmanová trochu upravila Animus. Nyní uvnitř můžete zůstat déle. A pomáhat vám v honbě za pokladem? Tohle je vážná záležitost, pane Milesi. Nejsem si jist, že plně docenujete, co vlastně Abstergo dělá. Možná proto, že přesně nevím, co dělá. Měníme svět. Každým dnem. Stovkami různých způsobů. Víte, že prakticky každý významný objev za poslední tisíciletí, ať už na poli medicíny, techniky nebo filozofie, souvisí s Abstergem a jeho předchůdci? To je odvážné tvrzení, doktore. Nepřeháníte trochu? Ani v nejmenším. Samozřejmě se nehlásíme ke všemu. To by vyvolalo příliš mnohá podezření. Pečlivě si vybíráme své beneficienty. Proč? Není to snad jasné? My to řídíme. Ale jak? Čím jste tak zvláštní? V čem tak chytří? Vynalezáte všechny ty věci, ale my obyčejní smrtelníci se kolem motáme jako idioti. Pravdu řečeno, my je nevynalézáme, my je nacházíme. Nacházíte? Jsou to dary, pane Milesi. Od těch, co tu byli předtím. V diskuzi budeme pokračovat jindy. Čas běží. No, tady už se trošičku opíráme o to, o co tady, aspoň ze základu, já se nemůžu hejbat, dobrý. Co tady aspoň ze dobré základu ráno. U Assassin's Creed ahoj. Jde, že tady, znamená tě Kessingu, vítej. Že se tady řeší něco takového, jako jsou naši, ani ne předci, spíš jako co se dělo ještě předtím, než tady byla jako vůbec lidská civilizace. Je to určitě takový zajímavý koketování tady s tímhle tématem, určitě takový filozofický přemýšlení. Tak už si lehněte. Každopádně je to rozšířeno až do dalších dílů, takže tohle bude spíš takový. No, je to zajímavé. Já to zase nebudu jak spoilovat, prostě se pustíme do dalšího hraní. Tak. Náhradné novější paměť. Odhalili vás. Je schazování vojáků z vyvýšených míst a do různých. Dál, Altaire. Odvedl si dobrou práci. 3 z 9 jsou mrtví, za to ti patří můj dík. Ale neusni na vavřínech. Tvá práce teprve začala. Poroučej, pane. Král Richard, posílen vítězstvím u Akr, se připravuje k přesunu na jih, k Jeruzalém. Saladin to jistě očekává a tak shromažďuje své muže u pobořené pevnosti Arsuf. Mám je tedy zabít oba? Ukončit válku dřív, než začne? Ne. To by se jejich armády rozpadly a země by byla vystavena choutkám tisíců krvežíznivých válečníků bez pána. Mnoho dní potrvá, než se setkají a za pochodu bojovat nebudou. Ty se musíš zaměřit na bezprostřednější hrozbu, na muže, kteří vládnou v jejich nepřítomnosti. Prozrať mi jména a já je napíši krví. To udělá. Abul Nukut? Nejbohatší muž v Damašku. Maždadín, regent jeruzalemský. William von Montferrat, držitel Akr. Jaké jsou jejich zločiny? Chamtivost, arogance, smrt nevinných. Prostě miliardáři. Rodí se mezi obyvateli jejich měst. Dozví se o jejich hříších. Není pochyb, že tito muži jsou překážkou míru, o který usiluje. Pak tedy zemřou. Další část tvého vlastnictví se ti navrací. Ber. Ať poslouží k dobrému. Navštiv mne vždy, když jeden z nich zemře, abychom lépe porozuměli jejich záměrům. Ok, takže dostali jsme další cíle, tentokrát konce 3. Tvá minulá mise na tebe jistě upoutala pozornost stráží. Budou podezřívavější, než byly v minulosti. To furt, to je strašný. No a dobrý, takže máme další 3 cíle, které musíme tak nějak vyeliminovat. A jsou to nějaký miliardáři, prostě nějaký bohatlíci, který evidentně mají nějaký problém a dělají něco špatného. My jako asasíni samozřejmě se o tohle všechno musíme postarat. Pěkně, lidsky. Očistit. A co já jsem vůbec dostal? Chycení na Římce. Výborný. To jsem si pomohl. Co zase chceš? Zás nějaký cvičeníčko? Zdá se, že mý žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Tak, pojďte.
A skrze nic blablabla. Dobrá, že jako to nefunguje. Tak si mě chytni. Ty to aj funguje! Co to nefunguje? Ještě jednou. No, výborný. Konečně. Gesingu, abych pravdu řekl, pořád ještě moc ne. Furt má takový bylo pocit, že jsem pozoroval. Tak znáš to, klasicky jsem se dloubal v nose a dělal všemozný věci, které byste neviděli, takže tohle je pro mě taková spíš novinka a vím, že se musím trošičku držet v jistých mezích, no. Samozřejmě si dělám srandu, ale samozřejmě je to určitý nezvyk a... Ale dostalo se mi to pod kůži, tak bych to řekl. Musíš být zaneprázdněn, chápu, nemáchej zbraní jen tak a bezstarostně. Šance na druhý pokus nemusí přijít. Vytáhnout... Tak, my už se teďka můžeme teleportovat do konce. A máme teda tři zase cíle, jestli to dobře chápu, tak tady máme zase už jakoby v té městě, kde už jsme byli. Takže já si můžu vybrat vlastně každýho, to každý ten jeden cíl v každý tom městě. Takže to vezmeme tak nějak po pořadě a jedeme. Ježíš má tak na ústředí. Třeba nám ta věc co řeknou. Využijte zachráněné učence, abyste nepozorovaně pronikli do hlídaných oblastí. A víš co, Gesingu, furt můžu mít, sedět na ostro, takže to stejně neuvidíte. Tak jo, Borče, řekneš mi něco? Altaire, můj příteli, vítej, proč jí život si jdeš dnes? Jmenuje se Abu Nukut, co mi o něm můžeš říct? Ach, král obchodníku z Damašku, nejbohatší muž ve městě, velice vzrušující, velmi nebezpečné, závidím ti, Altaire. No, ne tedy ten okamžik, když byl zbyt a sesazen ze své pozice, ale všechno ostatní ti závidím. A tedy výjima těch hrozných věcí, které o tobě říkají ostatní zabijáci, ale kromě neúspěchu a závisti a podobných věcí, ten blbeček, tak už to řekni. Nezajímá mě, jak se na mě ostatní dívají nebo co říkají, jsem tu kvůli práci, ptám se znovu. Co mi můžeš říct o králi obchodníku? Jen to, že to musí být velice zlý člověk, když tě na něj poslal Al-Mualim. Drží se mezi svými a žije v luxusu boháčů. Jsem si jist, že strávíš-li nějaký čas mezi příslušnou vrstvou, vše, co budeš potřebovat, se dozvíš. A kde bych měl podle tebe začít své pátrání? Začal bych následujícími místy. Omayat Mosk a držiště Saruža. Obě leží na západ odsud. Dál na severozápad je Saladinova citadela. Je to populární místo a vždycky se tam našlo dost upovídaných jazyků. Ano, tato tři místa by ti měla posloužit. Díky za pomoc, Rafigu. Vrátím se, až nazbírám potřebné informace. To je o Gesingu. Dobrý, takže máme další cíl, respektive ten jsme dostali, ale teď už víme zhruba zase, kde je na něj pozbírat nějaký ty důkazy, kde se o něm něco málo dozvíme. Mělo by to být na západ odsaď, samozřejmě my to aktuálně nevidíme, protože to tam nemáme ještě víceméně objevený a je to nějaký zbohatlík, který si tak nějak žije v luxusu. Takže já když se vydám tímhle směrem, tady si vlezu rovnou na tu věžičku a objevím si oblast, tak bych měl být zhruba vidět, kde je nějaký to tržiště a kde by se teoreticky mohl aj něco dozvědět. Takže tam vylezem a objevíme si tady tyhle ty věci. Ano, pojď, ukážu ti, co mám. Jesinku, kdyby se co takého stalo a já tady doopravdy seděl na ostro a zvedl se a vy byste to dokonce viděli na kameru, já myslím, že bys potom tak 3 týdny nespal. Až takovou závis bys měl, ne? Tak. Samozřejmě si já srandu, v kalotech sedím vždy po každý, ale... Ty vole, tam jsi se mohl chytit, víš o tom Altaire? Dobrá, tak tudy má to asi evidentně nevylezem, tak to musím zkusit z jiné strany. Každopádně jsem tak nějak jakoby ne hledaný, ale vyloženě hlídaný, by se dalo říct. Protože po mně, oh, hello, co já mám, tady mám nožík. Tady nemáš to. Ty vole.
Vytáhněte meč! O můj ty bože, tady se stala vražda! A to je vlečka, výborný. Jak je to letáček z Kauflandu? Tak, já se tady vylít na tu střížku, neodhodíš se, jo, čekej. Tak to prostě skočíme zde. Chytni se, prosím tě. To se není možné. Je tomu všemu nějaký důvod. Kdo je za to zodpovědný? A tady v té jednice to je strašný, jo. No, přece jenom v těch dalších dílech, už když už třeba udělám něco takového, tak většinou se charakter chytí hnedka, ano, právě o tom mluvím. A je to samozřejmě kvalitnější, co se týká toho pohybu v tom městě, no. A oni, ježimaria. Já nevylzu ani na ten debilní barák. A mám tady zabíjet nějaký miliardáře, to se zvědavý. A on tady miliardář, to je prostě nějaký bohatlý, co na domě. Tady pochybuji o tom, že... Výborný. Co ty? Zdráš, jo, tak zdrní. A potřebuji vylít na ten barák. Přestaň utíkat, nemůžeš utéct. Já tohle město znám dobře, já si tě najdu. Jak si mě najdi? Je tady. Není možný, my jsme se dokonce ztratili. No, naštěstí tady ty stráže v té jednice přece jenom moc inteligence nepobrali, takže stačí vliz na barák a je to všechno v cajku. Tak, my se tohle rozlídneme, zjistíme si, kde by se mohlo nacházet tržiště nebo něco takového. Případně nějaký informátor by se jaký hodil, který by nám sdělil, kam se máme vydat. A budeme hledat Vatlíka. Zřejmě zase získat nějaké informace a pravděpodobně asi hnedka by eliminovat. Teďka nevím, jestli zase budu muset jít na to ústředí, ale asi ne podle mě. Tak, sice se si to tady objevil, každopádně zde ještě nic nemám. Tady mám akorát nějaký zachrání obyvatel. Takže se hodně budeme muset jo, učenci. Než musím se posunout dál teda v tomhle případě. Tak, na tu stranu, jo, tady je druhá věžička, takže na to můžeme mnou... Jak jen se to mohlo stát? Dnes mám slevu, jen... Tomuhle se říká skok důvěry. Tak, já to doufám... Jo, dobrý. Tak já se tady jenom projdu, tak mě nenapadně, ona to hodila na zem schválně, to si vůbec nevšímejte. To byl kvalitně vydařený skok důvěry, bych řekl. Spíš by mě celkem rozsekal, kdyby to náhodou přežil, to by bylo fakt zajímavý, náhodou nepřežil, a tak nevadí. Dolů jsme se dostali a to je důležitější. Tak, tady vlezu ještě tady tu věžička, doufám, že už si tady přece jenom něco málo objevím. Guessingu, abych u toho strávil strašně dlouhou dobu a vzhledem k tomu, že chcem pokračovat na dalších dílech, by nemělo smysl tryhardit jeden díl, když na ostatních potom samozřejmě budu pokračovat. Jeničku si projedeme ten příběh, co tady je, samozřejmě tady tak nějak nejsou ani vedlejší úkoly a v dalších dílech uvidíme, ale je potřeba hlavně ten hlavní příběh projet a tak nějak to budu dělat i v těch další, co znamená pojedu tu hlavní linku a případně si uděláme třeba něco vedlejšího, případně něco uděláme navíc, ale nebudu to nějak hrotit, nebudu to nějak, jak říkáš, tryhardit prostě. No, každopádně, co se zjistil je, že tady se nic nezjistil. On říkal, že to je zhruba na severozápad. Takže jdu správně, jdu správným směrem. Ale
A do království čtvrt střední tří, chodnická šobohatá čtvrt. No jdu správně. Takže já ještě musím do někam sem. Altaire, co to děláš? Ještě kam sem a tam blíz a podívat se, případně tady na nějaký další věžičky. Já se ptám, která je nejblíž. Tak nejdřív zmáknem asi tady tuhle stu a potom půjdem na ty další. Prosím tě, prosím tě, jen pár minutů. Jemen, já jsem narazil do... No, bude, bude. Nech mě být, prosím. What the fuck? To je voda a Altair vlastně jenom vyplavat. Sakra! Vylez! Nevylezej, jo? Tohle asi není dobrý, ale co kdyby dal... Co kdyby dal něco takový, jo? Nepřehodím tě, jo? Řekl bych, že jsem se dostal do takového průseru. Altaire! Běž, ty vole! Já běžím na druhou stranu, to já tak nějak nepotřebuji teďka. Přeskoč! Výborný. Pomoc, pomoc! Ten muž mě chce zabít! To předně připadá. To je strašně, že to je furt víc a víc, co se... Ježíme, to se není možné. Dobrý, ztrácím je. Evidentně ne, to je za další stráží, okej. Tam ostačíte vliz někam na budovu. Že jsem obklíčenej a utočí na mě ze všech stran, to úplně v pohodě. Tak, teď si za chvilku zalezem. Jasně, bratru, budu určitě opravovat všechny obchody, no. Samozřejmě nic takového nebude, uvidíme, říkám, já to budu hrát tak nějak, jak se mi bude chtít, samozřejmě takovou tou pohodovou, takovou tím pohodovým hraním, takže to tak aj budu brát. Jde samozřejmě o to, aby se projeli ten hlavní příběh. Tak, my se tam musíme dostat do bohaté čtvrti, no, evidentně tady je tady takový problém, že oni to hlídají. Teoreticky vzato bych tady mohl najít nějaký zase kámoše, který mě tam protáhnou, co? Takový to klasický, když vás protáhnu na chlastačku, že jo, ne, nevím co takovýho. Prostě někam, jako akcičku, nějaký čoch. Ne, ty to nechápeš, já nic nemám. Ale kdyby se to nějak přelezli. Že ty zdi tady většinou nejdou přelíst. Má rodina je nemocná, umírá. Moje taky držbu. Peníze. Prosím tě, jen... Věděl jsem, že bez těch do někoho narazí. Udělat. Nech mě být! Já si nic nedělám trochu. Hele, tady se dá projít. Já se toho začal obejít. Ne, to je vlastně... Jo, tady to bude. To je nějaká oprava. A tady jde, prosím tě! Jsou tam dnesky jako prase, toho se toho nechytí. Dál si srandu. A on je tam strážnej. A tak to nám zase tak moc nevadí, to nás nepálí. Odejdi hned! Počkej si, já mám to někde vrhací nože, musím zjistit na čem jsou. Vedle. Dobrý. Jeden stačil. Tak, a jsme tady. Ježmarja, tam jsou další, já jsou všude stráži, to je strašný. Tak. Já tady slezem. Kdo mě vidí zas? Já jsem pokojný mnich. Tyhle vás tady je, ale chlapci. Já musím říct, že to tam máte jako pěkně ohlídaný. Jaký Allahu Akbar nebo co? Ty vole, to jde na to... Tak čemu to lešení tady je? Pojď, Altaire, pojď! Výborný! Když se někam dostane, to se není možné. Jo, ty vrací nože jsou dobrý, co ty? A...
To jsem tak nějak a možná chtěl, člověče. Přelezeš to? Ty jsi šikovnej. No jo, dvakrát jsem se netrefil. No asi, na podruhý jsem se trefil a musel jsem ještě hodit ten jeden, víš jak. A jo, no. Vylez. Allahu Akbar. Jak tam mám byli, ty jsou všude strážní, what the fuck? S několika protivníky používejte proti. Larry Fargo, vítám tě na streamu, vítám tě. Ne, já jsem tady, já už jsem byl tak daleko. Já to musím projít celý znovu. Jako normálně bych asi hodil střih teďka na YouTube, ale vzhledem k tomu, že to je to streamem, to asi nevystřihnu. Já to musím projít celý znovu, no nic, já se tady nebudu nějak zase zaobírat těma strážníma, prostě já to zkusím nějak na rychlovku proběhnout. Teďka už tak nějak víme, kudy se to dá projít a čemu se vyvarovat. Takže asi tak, ale kdyby ten Altair trošičku reagoval na to, jak já ho ovládám, tak by to bylo mnohem, ale mnohem lepší. Myslím, že už řekne mi někdo, proč to dělá. Uní. Jestli si ceníš život, už to nedělá. Jenom proběhnu, jestli... Co jsem mám provedl zase? Oblížuješ mi, jdi si kázat své bludy jinam. Tak, tady se dáme doleva. Ne, ty to nechápeš. Kam má namířeno? Kam asi zabít někoho, ne? Co blbý otázky. Dávej pozor, Karlo, abych vás zpravoval. Proč, vole? Zabít tě málo. Takže to nejde. Co to ten blázen dělá? Tohle jsem taky nechtěl udělat, prostě Altair se rozhodl, že skočí na barák. Nedáme Minecraft. Jaká puta, vole. Altaire, vidíš před sebou, ty jsi kus kret. A mě, že jsem se mu ztratil, ty vole. Tak, konečně jsme se aj dostali dovnitř, oni se samozřejmě šli asi podívat, co se tady stalo. Tak, teďka hlavně opatrně, já tady nechci zahřovat zase, aby se vracel bohu jak daleko. Tady vypadá, že aj možná vylezu. Takže si mě vůbec nevšímejte, já jsem pokojný mních. S nožem za opaskem a díkou na zádech. No někdo tam zemřel, nevím co se stalo, asi infarkt. A přitom zase v sobě zapíchlo kudlu. Tak, vylezli jsme na barák. Dobrý vědět. Tak tady nenápadko. Hlavně nenápadko, zabijem borca. Pomoc! Tak zabijem nenápadko druhého borca. To čo bylo zase? On se chytí prostě. To jo, guessingu, a víš co, když je budeš házet z toho, z těch baráků, jak já to dělám rád, tak... Ne! Můžete použít své schopnosti se plížit, zabít někoho. Nedáme si Dark Souls. Jde to zase sem. Můžeme si dělat, co chceme. Ty se směješ, ale že mě to... Ne, já jsem to říkal už na začátku a řeknu to znovu a budu to asi říkat celou hru. Já když jsem na Assassin's Creed 1, příběh paráda, všechno para, gameplay parádní. Jediný to, to ovládání, to je peklo, to je prostě něco strašného.
Ten on prostě neposlouchá Altair, prostě on si dělá co chce. O tom mluvím, proč nevlezeš na tu Římsu, co je takovej problém, ty hňup? Ne, já se nebudu rozčilovat, to je v pohodě. Ale to už není ten strážnej, co se stalo? Zjistili, že to tady jak si mě nejde, tak ho radši odstranili. No což od toho, mě by to tady šlo, ale to by fakt jako musel Altair dělat to co chci, kdyby stačil, kdyby na to vylezl. Tady jste taky dva. Odejdi. Výborný, to by šlo. Já jsem odsáz, to jsem chtěl, nevadí. Tak, já se tam musím nějak dostat, teďka hlavně opatrný, já už to nebudu dělat znovu. Tak, výborný, teďka zase nahoře, úplně nahoře, jo. Tady je problém, že ono to je o stupínek výš, než já bych chtěl. Takže on udělá... On to buď podleze. Ty hňupe, máš to tady přímo přes... Já nebudu dávat ten mezerník, já ti říkám, že nebudu dávat ten... No ne, ne, ono se to podařilo. O můj ty bože. A je to tady, já bych se asi vyloženě nasral, kdyby tady nic nebylo. Jo, napíšu, no. Že jejich téměř 10 let stará hra nefunguje. Jako kdyby od Ubisoftu nějaká hra fungovala. Jo, to je dobrý vtip, jo. To je informátor, nebo zabývá informátor. Mír a pokoj. Chceš informace o městě, předpokládám. Teď zrovna nemám čas. Musím najít praporky ukradené z naší skrýše v bohaté čtvrti Damašku. Ale v tomhle horku už mi nějak nohy neslouží. Byl bys tak laskav a pomohl mi? Přines mi praporky a já na oplátku pomohu tobě. Praporky chceš? To ses posral, ne? Uní. Zatraceně, neříkal jsem, abys dával pozor. Neříkal, říkal mi to říkáš poprvý. Kde je ten praporek, tady. OK, Altair evidentně se fakt ovládá sám, protože teďka udělal něco, co jsem fakt nečekal. Hej, má získat 20, no, takže ono teoreticky asi jich tady bude víc. Tady záleží, prosím tě, asi záleží, jakou cestou se vydám. Zatím dobrý, máme jich 10. Co to děláš, vole? Přeskoč, pust se, vyskoč. Ty... On tom uhne, on prostě, já držím jakoby vejčko, aby šel dopředu a on prostě uhne do... Na druhou stranu někam pryč. Tady vás, pánové. Vy to tady hlídáte, máte smůlu. Máte všichni, vraťte se k informátorovi, okej. Okay. Žmarja, on byl se vevnitř, co? Já už nevím, kudy se tam lezlo. Tak to přelezem. Je to jistější, než zase hledat nějaký vstup. Altaire! Tak. Já se to mohl objenout, ale... Proč si nezaparkurovat? Když je tady úžasný ovládání. Děkuji. Rafik bude rád, že jsou ty praporky zpátky. A tobě se snad bude hodit následující informace. Abdul mě pozval na jeden z těch svých večírků. To určitě, Larry. Zjistil jsem, že lze snadno vylézt na fontánu uprostřed paláce krále obchodníků. Nalož s tímto poznatkem moudře. A teď mě omluv, musím už jít. Tak, získali jsme nějaké nové informace, jak a kde bychom mohli oddělat určitě obchodníčka. Takže to provedem, máme to vyznačené na mapě. Já si tam mrknu, kde to je. Tak. Jo, to je samozřejmě výslech ještě ke všemu.
Vidíš? Altaire, vidíš tu kopku sena? Výborný, to je možný. Pak už jsem si myslel, že se zabije. To je pravda, no. Ty nový díly, to je opravdu o něčem jiným, když hrajete porovnání, ta co se týká ovládání, když hrajete porovnání AC1. A... Tak jo, asi nevyslechnu, že? Když jde po mě asi 5 lidí. Hraje se to jinak, hraje se to určitě jinak. Proč si tam nesedíte, já jsem si těl sen, no jste prasata. Já si chci pouze sednout na lavečku. Kam až poběžím, já to si srandu. Tak já jsem si sice naučil proti útok, ale teď z nějakého důvodu jsem ho nepoužil. Já mám tu díku, já mám díku. Možná si z toho ještě nevšiml, ale už si prohrál. Jdeš do hajzlu, večka, já vás chci tady dotáhnout tady k té vodě, ať to mám jinou duši. Pojďte tady k vodě. Tak a pojďte. Jo, tady to pro jednoduše. Ale to je u mě protiútok, ne, neskutečný. Přespadne, hej, nepřepadne, jak je to možné. A ty přepadne, viď? Výborný. Co s váma, vy jste nějak si odolní, bych řekl. To je nekonečný! A to je mu někdo proti útok, výborný. Nebýt té vody tady! Wow, tak takhle se si už nezabojovalo. Zabojoval! Požár války, požírá zemi. Tak to je jejich problém, že neumí oplavat, jo. Vypadá to jako tragédie. Ale já říkám, že je to čest. Zemřít ve službě boží. Boj za to, co věříme. Normální člověk by je zabil. Já jsem to snažil udělat, co je rychlej. To zabrali, kdo víka, tam byla voda Larry. Oni naštěstí tady neumí plavat, včetně Altaira, což já tak nějak nepobírám, ale bohužel to u těch starších her to tak bylo, no. Když si vzpomenu, jak to bývalo u Mafie jedničky, tam to bylo to samý, jo, tam taky by se nedalo plavat a... potěšili se. Naše dny tak, jsou snad temné, ale díky němu jsou prozářeny naše večery. Pochválen budiš Abul Nukut, který zachránil naše město od jisté zkázy. Utrácí, abychom se nasytili a oblékli. Jeho muži rozdělávají oheň, abychom my se zahřáli. Jeho laskavost nezná mezí. Vše, co nyní máme, máme díky němu. Tak to je o gesinku, no, to je pravda, ale... Král nás obdarovává všechny a nic nežádá. Určitě, tebe zabíjá nikdo. Ale aspoň ty hlavní charaktery se plavat naučili, jo, o tom jde samozřejmě. Ale prostě, co se týká Altaira, prostě... Neumí, no. No asi budeme muset zmlátit předtím.
Tak, já potřebuji otáhnout někam, kde zas bude tak nějak jakože klid. Larry, to je pravda, já teda jsem samozřejmě hrál taky všechny díly a Black Flag. Nemůžu říct, že se mi líbil nejvíc, to bych asi kecal. Ale bylo hodně vydařený, tak bych to řekl. Oproti původnímu dílu samozřejmě, kde jste taky mohli plavat lodí a myslím, že to byla AC3 s tím indiánem, tak tady jsem měl ještě to, že jste tam měli tu posádku svolat a to bylo paráda, no, to bylo paráda. Je to dobře udělaný. A už to nebyl přímo asasino. Moudré rozhodnutí. Co chceš? Příběhem teda. Mám nějaké jednání s králem obchodníků. Ha, tak hodně štěstí. Zřídka kdy opouští své komnaty. Proč? Bojí se. Ne ze strachu. Z nenávisti. Z nenávisti. Nenávidí sám sebe jako lidi, kterým údajně slouží. Zamyká se z hampy. Nemůže se ukrývat pořád. Ne. Ty oslavy. Tam promlouvá. Setkává se s lidmi. Pocit sounáležitosti, myslím, i když jen malý. Co se děje tak špatného, že se ukrývá? Uvidíš sám. A teď mě nech jít. Jít, abys mu ovšem pověděl? Neřeknu ani slovo. Ne, to neřekne. Mu glitchovala ta hlava, to je neskutečné. Tak, tady máme vlaječku. Každopádně jsme se dozvěděli, že obchodníček a bohatlík, co tady je, tak se před nima ukrývá, evidentně nějakou důvodu. A je dost možný, že někým řízený. To nás tak nějak vůbec, nebo to nás tak nějak nezajímá, nás zajímá akorát to, že ho musíme zabít, musíme eliminovat. A že se ta ukrývá v komnatech. Ale že na oslavách mluví s lidma. No, tady jsem doufal, že to přelezu, evidentně nepřelezu. Každopádně, my jsme se tady dostali někam sem. A tak nějak přemýšlím, kde, teďka kam jsme měli, počkej, my jsme dokončili 2 ze 6 vyšetřování. No, takže my tady, a pravděpodobně ještě budeme muset lokalizovat něco, ale zdá se mi, že víceméně nám bylo řečený, co tady máme udělat, takže případně se vrátíme zpátky na ústředí, to je vlastně nejrychlý cestování, že? Určitě to je nejrychlý cestování. No, asi vezmu tady ještě na to, na rozhlednu a podíváme se okolo, každopádně je dost možný, že jsem se nevrátil na ústředí, až jsem se nahlásil, co nám bylo řečený. Tak nějak už klasicky. A když už jsme tak, jak si to můžeme objevit, jo? Mě zajímá, proč sakra. Ha, škoda, no. Počkat, cože? A Unity dosud jsem zjistil. Jo, no. Upřímně Unity jsem sice, já jsem ho snad ani nedohrál, já jsem to hrál Unity, ale to bylo taky tak rozbitý, že jsem ho ani nedohrál snad, no. Daisy S.A. Nechle těší, že potřebuješ víc informací. Aha, to by leda to zdávalo smysl. No uvidíme, zkusíme ještě tady vyšpat na ty další, na tu další věžičku. A co jsem chtěl říct? No, o Dejzisku samozřejmě se ani nemá cenu tak nějak bavit, protože to je... Tam se mi zdá, že věci odebírají místo toho, aby je přidávali. A co se týká Black Flagu, je pravda, že tam taky byly chyby, že to jako bylo... Nebylo to tak moc rozbité, jak Unity se mi zdá. A bylo to hratelnější. Já bych řekl, že ten Black Flag jako by byl zábavný sám o sobě. A ve chvíli, kdy to člověk tak nějak hrál, tak... Nevím, mě to ani nepřipadlo. Už se mi taky jako pak, když jsem tu za tu dobu, co jsem to taky už jsem párkrát stalo, že třeba loď mi zmizela pod vodou a pak se najednou objevila. Prostě bylo taky zvláštní, ale na druhou stranu fungovalo to, no. Určitým způsobem. Ty jsi fakt takový blbiček, vole. Tak. Měj se, Larry, měj se, čau. Pár penízků, chci jen pár mincí.
Počkej, Gesingu, jak teďka myslíš, že Black Flag byl před Unity? No byl samozřejmě. Ale jakože Unity je víc rozbitý jak Black Flag, to by jako to myslíš říct jakože... Ona je to asi pravda, že Ubisoft akorát furt víc a víc mrší svoje hry, takže... Asi tak, no. Ty, já už zase... Co to bylo? Ta se zmokra si chytil, Altaire. Ne, tam je voda. Ah, dobrý, Palma mě zachránila. Takže Altaire skáče kam nemá. The fuck? Co to bylo? Okej. Něco si udělal. To bylo neuvěřitelně hrubé. Až dojde, já mu pomáhat nebudu. Zatracený blázen, musel mu přeskočit. Tak, mám poslední vrácení už, no. Můžu vybírat kapsy bandito, dneska ve vrácení, bandito podle kápí. A nežu za opaskem. A jo, to jsou divací hnusní parchanti. Tak ty jediný jdou pro vykrádat, no, tak to je výborný. Normálně fazla si jenom samozřejmě jdou vykrádat, jak stráží, tak klasicky civilisti. Jak jde teda, v jakých dílech, ale tady evidentně u stráží to šlo vždycky, no, mám dojem, až na tu jedničku. Nevadí, jak když jak najdeme nějaký bandity, no, každopádně nám došli nože, vrátci. Teďka Orel tady proletěl skrz věžičku, to je výborný. Ty jdeš bářit kavy? To bych buď tebou nedělal. Nebo jsou předtím upozorně hasiče, nebo tak něco. A máme tady výborný, máme tady další informace, jak to jsem padal do gesinku. Jak ono to tady píše, že máme vlastně 2 ze 6 vyšetřování jakoby zpřístupněný, takže musíme evidentně získat 6 nějakých informací o tom, co je potřeba udělat. Já nevidím až odsaď informátora, takže tam skočíme. Tady máme zase odposlech, no, takže... Má nějaký důvod. Tak máme se to blázna, se tady můžu... Hovado musím. No, kašlu na to, když tak nějaký nože seženem cestou. Ecis.cz Kamoze, jsem to vyrošil hlavně na YouTube a nyní jsem přišel i na tvůj stream. Nejvíc u tebe se dosadovali, děláš skvělou práci a doufám, že na YouTube a Twitchi budeš pokračovat. Wow, Ecis.cz, děkuju moc, jo, určitě, já jsem rád, že se ti videa líbí. Takový uznání se mi nedostal hodně dlouho, díky, já jsem rád, že se ti videa líbí, samozřejmě určitou dobu v tom budu pokračovat, bohužel. Mám určitě osobní život, který mě to tak nějak stěžuje, ale rozhodně budu pokračovat dále, je to něco, co mě baví, je to můj koníček, takže... A děkuju. Počkej chvilku, Altaire. Mám zvláštní prosbu, ale snad mi pomůžeš. Vím, že usiluješ o život krále obchodníků, ale v tomhle městě jsou i jiní ukrutníci. Super, Gesinku, jak uvidíme, jaký seženem pár a uvidíme, co to udělá. Maso. Lacino nakupují a o škody, které napáchají, se nestarají. Už kvůli nim zemřelo několik lidí. To nesmí dál pokračovat. Mohl bys to zastavit? Počkej, že já chápu, musíme zničit obchodní stánky, si dobře chápu. Aha, takže musíme zničit stánky, které podávají zkažený maso, že už se kvůli ním zemřel pár lidí. A vzhledem k tomu, že tady máme rovnou strážného, no to musím bloknout. No, hodil jsem ho na špatnou stranu, ale řekněme, wow, jo, tak to se teda povedlo, člověče. Tak. OK, stánek se nám rozbil. Teďka už se nám rozbil. Pojďte za mnou, chlapci. Tak, stánky jsou zničeny.
Já si musím zase zpátky i tomu informátorovi, mám na to 2 minuty. Takže nyní přichází na řadu taktika voda. Plán voda. Jestli se mi to teda povede. Borci, vy vůbec nepadáte, co se děje? Hej, tohle jak se stíhám, takže já se schovám. Hele, to je bezdomatí banditi, no, ale to je jedno. Musím se tady schovat. Výborný. Já si gesinku. Není tady. Podíváme se jinde. Pravděpodobně utekl do jiné části města. Můžeme si dělat, co chceme. No jo, ale jak chci zabít, že jo, když jich je tolik, to prostě chce nějak najednou. Jako v dalších dílech je to jednoduchý, tam máš tady kombíčka, že jo, tam vyloženě přijdeš, zabiješ 2 naraz a pak vyloženě proti útokama je prostě pozabiješ jedno po druhým, tam je to jednoduchý, ale tady v této dílech je to takový strašně. Tak. A ten maximální možný počet nožů, dobrý, vzali jsme si nože. Jo, počkej, já mám na to 30 sekund, sakra. Enzo, prosím tě. Máme 30 sekund, já jsem si jenom uvědomil vlastně, že to musím ještě dojít zpátky. Dám tě, Borče. Děkuji ti, bratře. Zachránil jsi mnoho životů. Za tu laskavost se s tebou podělím o pár užitečných informací. Dnes ráno jsem vyslechl 2 služebníky krále obchodníků. Vypadá to, že u jeho komnat stojí lešení. Možná bys ho mohl využít. Tak. Ty vole, on tady furt je, dělá si srandu. Mám kašu na tebe. Tak. Máme tady další výslech teda. Ne, můžeme se vrátit na ústředí. Samozřejmě můžeme se ještě to. Udělat ten odposlech, ale tak to tak nějak nemá cenu. Škoda, že tady je teleport. Hodilo by se. Nic, máme to označený, takže nezbývá než se vydat na určitou cestu. Jak to vydat do vzduchu, ne? Tak. Dobrá, tak to má neprojdem, takhle se vlastně zbytečně vracím. No, sednout se si ani tak nějak nechtěl, ale když už jsme tady. Jsem si jist, že je někde poblíž. Tady je to ještě také v pohodě, protože tady si můžu buď zalíst do toho sena, anebo si tady se mnou na lavičku. Ale potom, co se týká těch dalších, tak oni ani šťárají v těch kopkách sena, tak jakože to prohledávají všechno. Samozřejmě tam už je taková možnost, jakože se dá kuchnout přímo z toho sena, natáhnout do toho sena. Proč tak spěchá? Tak. Proč tak spěchá? Kam má namířeno? Co to dělá? Stojím před vámi proto, abych vás varoval. Jak jen může být někdo tak bez? Tak, vrátíme se na ústředí, předáme informace o tom, že jsme získali informace. A budeme ho asi rovnou zabít. Jeden ze 3 dalších cílů bude mrtev. Mír s tebou, Altaire. Jak ti mohu pomoci? Vyptával jsem se a zjistil vše o své kořisti. Poděl se o své vědomosti. Abu Nukut je skorumpován až po kořínky vlasů a vlastní soukmenovci jej odsuzují. Vypadá to, že krade peníze určené pro obyvatele Damašku a sám je utrácí. I ve chvíli, kdy spolu mluvíme, chystá opulentní hostinu. Jeho strážní a služebníci mají plné ruce práce. Ani si nevšimli, že tam jsem. Velice působivé, můj příteli. Ne. Jako, že to pokazíš, ale ne já. Já si byl jistý, že to dokážeš. A ty desítky lidí, což poměšují. Můžeš si dělat, co chceš, dokud nebudeš připraven začít se svým úkolem. Zase Pírko, já se vezmu a můžeš si dělat, co chceš, co znamená zase s nějakou kulehem. Rychlé přebíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce.
Tak, a máme teda už cíl k eliminaci. Získali jsme nějaké informace, že se dá tam dokonce nějak blíz nahoru přijímat nějaké lešení, nebo samozřejmě tam nějaká fontána uprostřed. Uvidíme, jaký způsob bude nejlepší a nejjednodušší samozřejmě. A stejně to dopadne tak, jak to dopadne, prostě já ho zabiju tak nějak, jak se mi to povede, a nebudu to nějak řešit. Takže asi tak. Jinak Etsy, si pokud tady ještě seš, tak budu velice rád, když budeš začít, nebo když začneš chodit na moje streamy. Je mi jasný, že určitým způsobem se to taky nedá stíhat, ale je to živější. Samozřejmě ti můžu přímo odpovídat, ale i když mi napíšete komentáře na YouTube, samozřejmě já se snažím odpovídat úplně na všechno. Tak. My se tam musíme dostat dovnitř. Tady to bude ten jeho palác. No, nám asi nezbýde nic jiného. Aha, tamhle vidím, že by se tam možná dalo přeskočit. Takže to zkoušíme. Tady máme zase nějakého strážního. OK, kluku se říká, že to ani nepřeskočím. Požár války požírá zemi a tisíce životů jsou zmařeny při její obraně. Vypadá to jako tragédie, ale já říkám, že je to čest. Tak, tam by se mělo povést to přeskočit a vlíz do toho paláce. Není větší slávy. Ne. Špatně. OK, jedna. Tak já jsem vyhlásil úplně nože, to je úplně, ale úplně zbytečně. Výborně, protiútok se vyhořil. Děkuju. A bylo to srabský, no a tak co jsem měl dělat. Není, proč se mě připomínáš Vendaliho? Neznám. Co se tomu ubožákovi stalo? Tak, dostali jsme se do paláce. Ale teďka samozřejmě bude problém ta eliminace, takže nám bylo řečený, že by se teoreticky mohli vlít někam nahoru. Férový boj, no. Dobrý, evidentně Altair neumí líst po rádiusových stěnách. Ty hňupe. Tady to najednou jde, OK. Takže teoreticky by jsme tam měli být schopni nějak blízt jakoby vrškem, ačkoliv se dívám, že tady asi nevlezu. Tak se můžeme aspoň rozhlídnout a zjistíme, že jsme že tady nic nezjistíme. Takže se spust dolů. A my tam musíme tam vlízt nějaký nudy. A výborně, už tam má hosty, takže to by nám mohlo pomoct. Samozřejmě my jsme takový pokojní. To je jako ta... To je ta socha, na kterou se dá vylízt. No to je sice moc krásný, ale moc nám to možná pomůže. Já kdybych vylezl na ňu a přeskočil tady někam jakoby dál. No nevidím cíl k eliminaci, takže to bude tam nahoře. Prase vyžraný. Vítejte. Děkuji vám za to, že jste se ke mně dnes večer připojili. Prosím, jeste, pijte, užívejte si vše, co jsem pro vás připravil. Dopřejte si, máte čas, já počkám. Doufám, že je vše k vaší plné spokojenosti. Dobře. Rád vás všechny vidím tak šťastné. Prožíváme dnes těžké dny a musíme se veselit, dokud ještě můžeme. Válka nás může všechny zničit.
Saladin statečně bojuje za to, co věří, a vy ho všichni bez váhání podporujete. Jen díky vaší štědrosti může ta kampaň pokračovat. Navrhuji tedy přípitek. Na vás, drazí přátelé, díky vám jsme dnes tady. Kéž dostanete vše, co zasloužíte. Taková laskavost, to bych od vás nečekal. Vy, kteří mě tak snadno odsuzujete a tak krutě. Nepředstírejte nevědomost, máte mě za blázna? Myslíte, že nevím, co si říkáte za mými zády? No vím. A obávám se, že na to nemohu zapomenout. Ale proto jsem vás dnes nesvolal. Ne, chci mluvit o válce a vaší úloze v ní. Dáváte peníze snadno a rychle a přitom víte, že tím platíte za smrt tisíců. Já jsem to viděl, Gesínku. Víte, proč bojujeme? Za svatou zemi. Ať si spočká, ti pak řeknu o Skyrim. Nebo proti zlu, které přináší naši nepřátelé. Ale to lžete sami sobě. Ne, všechno to utrpení pochází ze strachu a nenávisti. Nemáte je rádi, protože jsou jiní. Stejně jako nemáte rádi mě, protože jsem jiný. Soucit, milosrdenství, tolerance, ta slova jsou vám cizí. Jsou cizí i bezvěrcům, kteří rabují naší zemi kvůli bohatství a slávě. A já říkám dost! Zasvětil jsem se jinému účelu, takovému, který přinese nový svět. V němž budou moci všichni lidé žít bok po boku v míru. Škoda, že se jej nikdo z vás nedožije. Otrávené víno, kdo by to čekal? Zabijte každého, kdo se pokusí utéct. Tak, máme tady informaci, že zabili samozřejmě na tu sochu a my máme za úkol ho zabít, takže... Teďka už to bude jednoduchý. To je babeček, ten Enzio! Jo, Enzo, Altair, on tam vyleze, ale on spadá. Skyrim je luxusní RPGčko. Já jsem to hrál a... Jako co, o tom ani nemá smysl se nějak extrémně bavit, jakoby, protože Skyrim, jako každý, kdo tak nějak hrál, tak je jasný, že... Ačkoliv tam má taky určitý chyby, tak je to jedno z nejlepších RPG, co jsem hrál, takže... Pojď sem ty prase. Já na něj skočil zvedu. Hodně dobrý. Slova už ti neublíží. Proč jsi to udělal? Ukradl si peníze těch, které si měl vést. Z neznámého důvodu je poslal pryč. Chci vědět kam a proč. Jen se na mě podívej, již jen má povaha je urážkou pro aristokracii, které jsem vládl. A ta udělala víc, než jen vykřikovala svoji nenávist. Takže pomsta? Ne pomsta, ale mé svědomí. Jak mohu financovat válku ve jménu Boha, který mě nazývá zrůdou? Nesloužíš-li Saladinovi, tak komu? Časem to zjistíš sám. Možná už se tak děje. Tak co skrývat? A proč tak temné skutky? Je to tak odlišné od toho, co děláš ty. Ty bereš život mužům i ženám v přesvědčení, že jejich smrt přinese blaho těm, co zůstanou. Menší zlo pro větší blaho. Jsme stejní. Ne, nejsme stejní. Vidím to v tvých očích. Pochybuješ. Nemůžeš nás zastavit. Na to, že má kudlu v zádech, budeme je docela vymluvný. Svůj nový svět. Tak, a já padám.
Tak, cíl byl eliminován. Obchodník, který pravděpodobně kradl a financoval. No, financoval, ze mnou určité věci dělal špatně. Zase o tom byl způsobem, nebo svým způsobem byl o tom přesvědčen. Nepřipadlo mu špatný to, co dělá, zase tvrdil o tom, že samozřejmě asasíni jsou stejní jako on, že se snaží to udělat akorát jiným způsobem. Ale... taky není pravda, že? No, kdyby to nebylo ta miliarda stráží, by to bylo lepší. Ten se tam vyloženě objevil. Tak, já se zkusím schovat, jestli se mi to povede, před to armádko, co za mnou běží. Dobrý. Jo, Skyrim je parádní, Skyrim je luxus, no. Říkám, tam fakt jedno, jako Bethesda tam na to bylo vedla dost velký kus práce a bylo je to vidět, ne? Samozřejmě, chyby tam jsou, engine je tak nějak furt stejný, co se používá na různé hry jako od nich, ale... celkově, jakoby hra byla luxusní. Všechny ty hry mají dobrý, ale říkám, ten engine podle mě není tak úplně 100% funkční, ale... ale jinak to valí všechno v pořádě. Skyrim říkám, nejlepší RPG, jedno z nejlepších RPGček, co jsem hrál. Tak. Já to budu muset trnout, já jsem sice ztratil, ale já bych vyhlášený poplach zase, takže mě nezbývá nic jiného než... what the fuck? No, tu lávku. Ne, to je špatná. Tady vidíš, že to ovládání tady prostě. To Altaira. On prostě nedokáže určitým způsobem najít jakoby to napojení tady těch jednotlivých zídek, travers a prostě těch věcí, protože to jak se v tom motá, to je hrozný. Donesla se ke mně zpráva o tvém úspěchu, Altaire. A Abul Nukudova vláda teroru skončila. To rád slyším. On je zabil. Muže a ženy na svém večírku. Byl to jed, nástroj zbabělců. Obvinil je z války, kterou on, jak říkal, chce zastavit. Zvláštní, ale král obchodníků byl znám podivínstvím. Možná to prostě byl jen důkaz jeho šílenství. Snad. Nezní to přesvědčivě. Promluv tedy s Almualimem. Možná zná lepší vysvětlení. Ano. Počkám si, co řekne on. Takže, dobrý. My se teďka asi budeme vracet podle mě. Protože... nebudeme se vracet. Vrte se k Almulamovi. No počkej, ale nepůjdu tam pěchat, ne? A ah, výborně, jsem se lekl. My se budeme vracet, protože je samozřejmě šéfík. Nám po nás chtěl, aby jsme pokaže eliminace se vrátili. Jo, speciální se, no, to vypadá zajímavé. Pojď dál, Altaire. Promluvíme si. Co je s kamerou? A jo, on je tamhle. Donesla se ke mně zpráva o tvém úspěchu. Jsem ti vděčný a se mnou i celá země. Fakt, že jsi nás zbavil těch skorumpovaných vůdců, jistě prospěje věci míru. Jak si můžeš být tak jistý? Způsob, jinak ať si díky za follow. Vládne se odráží v lidech. Očistíš-li města od korupce, očistíš i mysli a srdce jejich obyvatel. Naši nepřátelé s tím nesouhlasili. Jak to myslíš? Každý muž, kterého jsem zabil, říkal něco podivného. Ničeho nelitovali. I tváří v tvář smrti si byli jisti svým úspěchem. I když to nepřiznali přímo, něco je spojovalo. Tím jsem si jist. Altaire, je rozdíl mezi tím, co nám někdo říká, a mezi tím, co skutečně je pravdou. Většina lidí se s tím moc neobtěžuje. Je to tak jednodušší. Ale jako zabiják rozlišovat musíš. Pochybovat. Tak co ty muže spojovalo? Ach, nicméně jako zabiják máš i povinnost zahnat tyto myšlenky a důvěřovat svému veliteli. Bez pořádku žádný mír být nemůže. A pořádek vyžaduje autoritu. Nerozumím ti, mistře. Napřed mi nařídíš, abych byl ostražitý, a pak chceš, abych nebyl, tak co z toho? Otázka bude zodpovězena, až si ji nebudeš muset dál klást. Nepředpokládám, že jsi mě povolal jen kvůli tomuto. Dobrá.
Opět se ti vrací část bývalého postavení i výbavy. Ještě dva vůdci zbývají. Jdi a postarej se, aby jejich vláda skončila. Určitě Gessingov. Eci si, pokud jsi to ještě jakoby nehrál Skyrim vůbec, tak rozhodně doporučuji. Určitě to projeď, jako. To je, jako je to fakt luxus, no. Pokud si na to seženeš češtinu, teda, pokud nemu... Pokud si na to s angličtinou jak já, tak doporučuji češtinu, protože to je, jako, jsou tam určitý příběhy a určitý věci, které jako je dobrý znát. A... Jako musím říct, že... Výborný. Jako určitě Skyrim projet, jako samozřejmě záleží na tom, jak moc tě baví RPGčka a vůbec tady ten fantasy svět, ale jakoby Skyrim jako tohle dělá fakt výtečně a rozhodně můžu doporučit. Tak, my teda se musíme vydat dál, aby jsme zabili další cíle, takže se na to vydáme se tady na tu cestu. Sehnal jsem ji výborný. Tak, co vám řekl zase? Zase nějaký trénink. Altaire, zdá se, že mý žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Tak, co máme za nový útok? Perfektní. To samé povedlo. Mistrovská práce. Tak pojď, Borče. A tak, mý žáci, měli bychom bojovat. Tady je sice pěkný, že ty kombička se tady určitým způsobem učíme, ale tady je problém ten, že ve chvíli, kdy oni na mě utočí jakoby větší tlupě, tak já bohužel nestíhám jakoby se krejt, plus ještě dělat takový věci, jako že prostě bojovat takový proti ním samozřejmě. Jde o to, že já jim můžu uhnout, můžu dělat protiútoky a tak, to je samozřejmě tady tak trošičku nešpatně vyřešený, ale je to takový dost jakoby... Těžký na ovládání, to je celý, prostě toto je strašně těžký na ovládání. A co se týká těch soubojů tady v Assassin's Creed 1, tak je pravdou, že prostě musíte... Na druhou stranu je to o tom skillu, že člověk fakt musí být naskillený sám na sobě, prostě kdy uhýbat, jak blokovat a tak. Což v dalších díl už moc není, protože to nějak se dělá automaticky. Ale je to těžký, no, je to fakt těžký. Nic, já nebudu kecat, samozřejmě jdeme dál. Takže se rovnou vydáme na další cíl. Odhalili vás. Jinak ECC, Vovko jsem cesty, hrál jsem takovou tu free verzi a hrál jsem ještě Vovko samozřejmě na Neofiku. A je pravda, že to jakož by mě nějak extrémně chytlo, to znamená ne, ale co se týká Skyrimu, tak to je jasná volba. Nemáš korejské reflexy a neumíš to. Gessingu, jak korejské reflexy? To bychom už měli dávno dohrát. Rafiku, slyšel jsem o tvých činech, Altaire. Zdá se, že upřímně toužíš potom, aby ses očistil. Dělám, co umím. A někdy ti to jde náramně dobře. Předpokládám, že tě sem přivádí práce. Ano. Mým cílem je William z Montferratu. Co víš o tom muži? Zatímco se král věnuje válčení, jmenoval Williama regentem. Lidem to připadá trochu zvláštní, zejména kvůli vztahům mezi Richardem a Williamovým synem Konrádem, ale Richard má jistě něco za lupem. Jak to? Richard a Konrád se ve většině věcí neshodnou. I když na veřejnosti to na sobě nedají znát, říká se, že jeden druhému nepřeje nic dobrého. A pak je tu ta záležitost se zajatými Saracény v Akr. Konrád se vrátil do Tyru, ale Richard donutil Williama, aby tu zůstal jako jeho host. Myslíš jako jeho rukojmí? Ať už to nazveš jakkoliv, Williamova přítomnost má zabránit Konrádovi v tom, aby něco podnikl. Politice jsem nikdy příliš nerozuměl. Ale jistě chápeš, že každá tvá akce utváří budoucnost této země. Svým způsobem si
taky politik. A teď k věci. Kde mám podle tebe začít své pátrání? V Richardově citadele na jeho západ odsud. Na jeho západ. Přesněji řečeno na tržišti přední. Tím směrem leží i katedrála svatého kříže. Je to populární místo a mělo by být plné upovídaných místních obyvatel. A nakonec můžeš zkusit i hranici soudní a čtvrti maltéských rytířů na západě. To by pro začátek mělo postačit. No dobrá, už tě nebudu dál rušit. Nerušil jsi. Tady, můžeme se vydat na cestu, můžeme zase pátrat, zase získat informace. Tak. Eci si to je pravda, no. My jsme tohle taky kdysi řešili, že jakoby ve Skyrimu není mulťák. A samozřejmě na tom byla odpověď Elder Scrolls Online, která dopadla, jak dopadla, a všichni, kdo to tak nějak sledují, ví, co je Elder Scrolls Online zač. Neříkám, že to je špatná hra, ale po Skyrimu jakoby vydat něco takového, jako ne každému se to líbilo. A bylo by lepší, kdyby fakt udělali třeba nějakou modifikaci na Skyrim, aby tam šel mulťák, jak to by bylo mnohem lepší. Bohužel to není a asi nikdy nebude, každopádně Skyrim, kdyby byl fakt v koupečko, aspoň ten mulťák, kdyby tam nějaký určitý byl. Já myslím, že to bylo vončem jiným, úplně vončem jiným. Tak, my teda se musíme vydat zase do bohaté čtvrtí. A musíme se tam vydat na jeho západ. Ono to ani na mě nejde, jak se tak dívám, prostě je to tady někde tady v té zase bohaté čtvrtí. Takže tam se vydáme. A zase musíme zase po rozhlednách, no. To je jediné, co nám teďka tady zbývá. Získat informace další. Stačí Stardew Valley a multiplayer otrčit Gamaze hned. No tak s tím já počítám samozřejmě. Stardew Valley, jak bude mít mulťák, tak to je jasný. Jo, výborně kaví, no. Tak je vidět, že spolubydlící aspoň umí vařit. No tak jako, mezi náma radši bych se nechal tomu tu výmu spolubydlícímu, jak to by. Stardew Valley, jo, to je pravda, neci si, my jsme to hráli. My jsme to zkoušeli s Myslaznem, ten multiplayer mod, co je na Stardew Valley. Ale neříkám, že ješ špatnej, ale je to nedodělaný, je to víceméně nefunkční. Podivný člověk. A je to spousta chyb jako. Pokud se na tom modu bude dál pracovat, určitě to má nějaký smysl. Ale vzhledem k tomu, že u Stardew Valley má potom víc samostatný jakoby mulťák, který bude přímo jakoby oficiální, tak to zase jakoby nemá cenu dělat úplně. Samozřejmě, kdyby to mod byl nějaký určité blízké době dodělaný a bylo by to vyladěné, já řeknu do třeba měsíce, tak by to určitý smysl mělo, ale vzhledem k tomu, že tam bude vycházet opravdu ten multiplayer, který tam bude ofik, tak nemá cenu. Ten mod hold je takový rozbitější, takže ne úplně funkční, no. Tak, zde jsme se dozvěděli, že jsme se nic nedozvěděli, no to je výborný, no tak teda posuneme se trošku dálej. To je zase nějaký... Co já jsem to zase udělal? Ty lidi jsou divní. Altaire, mohl bys jako... Hubu drž! Wow, co to je za věžičky tohle z toho. Enzo! Jo, Enzo, já stopadu. Altaire, prosím tě. Děláš si randu, tady máš římce jako prase. Nejde bej, neháze po mě kamínky. Hmm.
Tady vyloženě je vidět, že je úplně jedno. Já ho ovládám, on si chodí kam své. Tyka se nenau tři dokonce. Padej. Ultimátní způsob boje. To jsem nechtěl. Mlaď to, dokud je na zemi, mlaď to, dokud je na zemi. Tak. To se neviděli, jo, já takovej nejsu. Že bych mlátil do borca, když je na zemi. A tak, jako když otravuje. Nám funguje bez problémů. S kamarádem, jestli si tak to nevím. Co my se měli ten multiplayer mod, na tom sadevali, tak... Dobrá tedy. Bugovali se animace a já teďka nevím, co tam bylo ještě teďka za největší problém. Tam bylo, co tam sakra bylo. Jakže jsme to potom přestali, protože to bylo nějaký úplně, že se nám to potom nějak, vím, že to crashovalo, že to vůl crashovalo, že to bylo tímhle způsobem taky s tím byl problém. Doskočíš až tamhle? No ne, ne. A tak když už jsem tady. Pro tentokrát ale. Je, kolik vás tady zase je. Tak si chceš tady zabojovat s dvouma borcama a najednou vás tady milion. Tak pojď, už jsi poslední. On ještě žije? Už jsem anonym stavu. O můj tý bože. Páni, jak jen se to mohlo stát? Hej, už můžu vylíst. Dobrý. Křížák ten útočí, ne? No jo, no, ale on celá mě těší, chci nás zabít. Ale ty jsi mi pomohl. Oplatím ti to. Tak. Zachránili jsme jen obyvatele, gratuluji sám sobě. Altaire, proč právě skočilo to sena? Tak my tady něco máme, my tady něco, co tady máme vůbec. Vybírání kapes, aha, ale my se tam musíme dostat, takže já to přelezu. Nechápu, o co se vlastně snaží. Stop, dál nesmí. Však já dal ani nepotřebu, to stačí z téhle vzdálenosti. Tak, a když to tady přeskočím, už si tím způsobem, jo, vybudeme. To je tady vevnitř, ne, jestli se nepletu. Tam je strážné, děláte si srandu? A tudy ma to nepůjde, to je to zavřený, já se musím dostat vyloženě dovnitř. To si děláte srandu? No tak asi jo, na mě nic jo nezbývá. Já jsem pokojný mnich. Mě si vůbec nevšímejte, jako tamhle mám vybrat kapsy, děláte si srandu. A jako dostat se tam mám jak. Moment, já když to tady trošičku obejdu. A vezmeme to jako trošičku stealthem.
Já jsem mnich? Co pak jsi nikdy neviděl mnicha s mečem? To je nová víra, nám nařízuje nosit meč. Tak. Jsi přijde zblízka na vybírání kapes, ok, no. A co děláš, Altaire? Altaire, co děláš? Co děláš? Co to děláš? Běž dopředu, ty nemíš chodit? Co ti... Co to je? Jako, já celou dobu se snažím nakrát dopředu. What the fuck? To můžeš chodit sem a tam, jak chceš? Myslel jsem, že pevnost je zavřená. Ano, jenže William chce dokončit opravy co nejdříve. Máme štěstí. To je perfektní krytí. Velice šikovné. Dokončil jsem svoji zprávu a mohu ji předat. Konečně jdou jednou věci tak, jak potřebujeme. A nenáhodně. No, Bible říká, přičiň se a bude ti pomoženo. No, to není tak docela pravda. To jsou Ezopovy bajky. Bible ve skutečnosti říká pravý opak. Řada pasáží popisuje, jak někdo trpělivě a s vírou čeká na to, až se Bůh rozhodne, zda mu pomůže. No, já myslím, že jsme čekali už dost dlouho. Hádat se nebudu. No dobrá, tak já půjdu. Ty si vůbec nevšímej. Odej! Ty malý zloději! Stráže! Buď se obhled, jak vybrání kapesel, halo? Dá si srandu? Odhalenej jsem evidentně nebyl, když po mě nejdou. No dobře, no tak jako, ale tak když se na mě otáčel, jak jsem mu ho měl vybrat, že na druhou stranu. Já teda odsaď trošičku zdrhnu. Řekl jsem, že odsaď zdrhnu. Co se chytáte jak... Ale tady neprosím. Altaire, prosím. Nemá to, jsem nemůžu. Já jsem si schovat tady do té kopky sena. Určitě mě neviděli. Počkat, to jsou ti kámoši, to jsou někde ti kámoši, ne? Který jsem pomohl. A když to říkám projdu, tak mi tam ale půjdou. A vy teď si prošli. Dostanu tvou hlavu. Nikdy se ti nepovede utéct. Tady jsou všude strážní a ještě nějaký blázen. Kašu na vás a jdu na střechu. Tam jsem slyšel, že je neefektivnější bojovat. Tak asi budeme bojovat, no, protože jako oni jsou všude. Budeme bojovat. No dobrá, no, pokud se nebudou bránit. Si tam musím dál pozdravit, než rozdělili oni mě. Jenom trošičku se posunu. Kdyby to fungovala fyzika, tak už mám zloužený dva naraz. Oni skáčou další. Ne, on mě hodil.
Tohle tě reportu. Oni použili stejnou taktiku. To je podvod. Tí strážní tady vyloženě prší, to je jenomý. Co bych takhle jako vzal za to? Vidím jako furt, jo. Mně neutečeš. Tady by měl být nějaké další ukryt někdo. A tady je, výborně. Jediný, co se snažím prostě celou dobu, je projít městem. Ale nejsem schopen to... Já nejsem schopen jenom tím městem projít prostě, to je hrozný. Jednička, Assassin's Creed jednička prostě. Celka se těší na ty nový díly, protože, nebo ty novější. Takže tohle je fakt přehnaný. Nechci se vymlouvat, ale tohle je... Bez možnosti se pořádně schovat, bez možnosti uniknout. Jsou všude, to je prostě jeden za druhým, prostě strážným. Altair nedělá to, co má, ačkoliv by měl, prostě to je... bože. Nějak se s tím poperem, samozřejmě já ten příběh chci dohrát, takže toho musíme vydržet. Opakovaný pokus vybírání kabel, no my se tam teďka musíme vrátit, protože... Vemte si, jaký kus jsem u... Ježišmarja. Mám strašný hlad, jen pár mincí, prosím tě. Tak, tady si vezmeme zpátky nějaký nože. Stráže, ten muž je zloděj! Už zás? Jak je mám vybrat, když se mě otáčí? Nevadí, tak. Kde mám vůbec nožů? 4, dobrý, tak to nic. Stačí držet pravý a když útočí mačka levý a než je hnedka zabitý. Tak schválně, jo? Mačkám levý, mačkám levý. Nevypadá to, že bych je měl hnedka zabitý. Oni se totiž umí bránit, víš? Tak. Tady jde o to, že ve chvíli, kdy s nima bojuješ a jsi třeba někde na ulici, jako bylo, že někde na spodku, tak po tobě jdou furt další, protože oni tam přicházou další a furt chodí o další. Takže to je takový problém, no, chce. Nemáš tu co dělat. Ode... Tak, vezmeme vlaječku. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Kdo mi to zase říká? Kašlu na tebe. Na tebe nemám čas, mám práci. Přeskoč to, prosím tě. On se zastaví ve vzduchu. Co to je? Kdo to kdy viděl? Tak my se tam zase musíme dostat, co? No, to víš, jo. Měl k tomu nějaký důvod? A proč bereš vlajky, když je nechceš jiný brát? A tak jako všechny brát nemusím, že? A když nějakou vidím, tak jenom tak... Z principu bych řekl, ačkoliv je to k ničemu. Tak ještě jednou jo, bacha, ještě jednou. Tak já si vás zase obejdu, vy si vůbec nevšimejte to, že je nějaké podivné mnich na střeše. Ale to je, co pak to zase děláš? Tak oni zase budou mít stejný víkec, ne? Zase se budou mít pokec a... Já teďka co udělám je, že zmačku jakoby
tlačítko, aby šel dopředu. A nehybu Míšo, jo. Dobře, teďka už to nedělá, ale on prostě sám zahýbá, jako něco to je, nějaká chyba asi. Tak, já ho můžu rovnou vybrat, to je dobrý vědět. Já teda, co teďka musím udělat je, jestli ho nějak obejčikovně. Tak, aby si mi samozřejmě nevšim. Co kdyby ses otočil a šel pryč? Čak už to dělám. Já tě potřebuji vybrat kapsy, víš? No výborný. Přímo před strážním. No stres. Pohodě. Tady to dělá, jo? Dám. Jediný, co držím, je teďka jedno tlačítko a nebu. Neříkám nic. Neříkám radši už nic. A držel jsem celou dobu jedno tlačítko, jo. Je to samozřejmě, Míšo ovládám jenom kameru, ale jako ovládám určitým způsobem i prostě chod Altaira, ale to, co se děje, to je strašný. Ne, to ovládání, a těším se, až se tímhle prokoušem a dostaneme se dál. Tak. Jdeme na další rozhlednu, konečně jsme se někam hnuli, asi po dobré půl hodince. Získali jsme dokonce aj nějaký úkol. A protiútoky jako taky umím, což o to, ale taky nezabiješ hnedka, že? Tak, pojďte. Tak který z vás? Tak. Ne, on zakopl, on měl infarkt. Tak, my se dojeme na další věžičku. Získáme si další rozhled, možná další možnost, získáme další informace. Proč jsi tak krutý, co jsem provedla? Prosím, pomůže mi někdo. Jaké blázen dole. Tak, ok, na to mám zase vylíst, jo. Kolik mám nožů, hazecí, dva? Prosím tě, pane, prosím, jen pár chceš popojit kousek dál, jakože by si půjčil. Dobře, no, tak si nože nepůjčím. To jo, gesinku, no, ale... Jako o tomhle mluvím, jo. Vem si, že jsem teďka na mě zautočili dva, jo. Ať asi vím, kolik jich tady je prostě. Mně je fakt lepší prostě občas prostě zdrhnout, anebo bojovat si má skillem toho, že já žiju ze střechy prostě. No, to tady navíc si tady rytíři tady jakoby těší, tak navíc ani nejdou pořádně jakoby proti něm bojovat, no, aspoň co začátku. Tady strávím jako strašně dlouhou dobu, no právě, to mě nevíš, to je. Le Seigneur
Tak už jste jenom dva, ale počkej. No, to bychom měli. Víš co, Gesinko, pokud se mi povede utíct a já se někde schovám, tak je na druhou stranu rychlejší, než tady s nima bojovat. Vem si, že já jsem teďka špatně vybral kapsu, on zavolal strážný a strávili jsme tady dobrý 3-4 minutky jenom kvůli tomu, abych samozřejmě pozabíjel. Určitým způsobem by bylo rychlejší. Dobrý. Určitým způsobem by bylo rychlejší, kdyby zdrál. Ne, ty to nechápeš. To je právě to. No. Pane, potřebuju peníze. Král Richard nám slíbil nový život, nedotčenou zemi a nové zítřky, ale místo toho jsme potkali jen smrt. Je to zábavnější jako koukání, když se bojuje. Tak to asi jo, no, než běžíš s matením městem, ale. Ale místo toho jsme potkali jen smrt. William z Monferratu měl vizi. Spatřil cestu, která ukončí naše utrpení. Měli bychom ho následovat. Tady už bude nějaký výslech nebo něco takový. A co my jsme z toho prozatím měli? Hroby, vdovy a sirotky. Král Richard nám... Dobrý, dostal jsem se sem, vylce ještě někam ještě výš. Altéry, že se vůbec ptám, že? Nevylezeš. Sakra, jsem se dostal na ten barák. Hele, tady to vypadá docela použitelně. Tak, když to tady přelezu, pořím se. To ještě jenom jížli po oknech, co? Jsem si myslel. A prosím tě, co děláš? Co ty děláš? Ale místo toho jsme potkali jen smrt. William z Monferratu měl vizi. Jak mám vyjít nahoru? Může mi někdo? Měli bychom ho následovat. To on nás dovede k vítězství. Když on není schopnej prostě přelíst kraj Římsy. Ne, on to nedo... Co děláš, Borče? Co děláš? Když jsem se zvlezl. Já se teďka nikam... Měli bychom ho následovat. To on nás dovede k vítězství. Jsme ke svým nepřátelům příliš vstřícní. V jedné ruce třímáme zbraň, ve druhé... Střelte mě do hlavy. Jaké dobro jen může vzejít z toho, že ani král se sám nedokáže pořádně rozhodnout. Ale William ví, kéž bys jen naslouchal. Než se někdo vrátí 10 let zpátky a říct Ubisoftu, aby to trošku vylepšil to ovládání. Aspoň jako tak jako lehce, protože tohle je strašný. Ať si to je pravda, tady ty bugy jako jsou a... Jako v těch dalších, co se aspoň týká toho parkouru a lezení po barácích se to dá jakoby... Týká... Co to děláte, vole? Pohane, tady jsem. Jakoby další dílek už se to tak nějak dá aspoň minimálně tady to lezení po těch barácích. Ale tohle je strašný, tohle je fakt příšerný. Nemáš se někam utíct. Tak já ti nechá, ty po mně pak půjdeš, ne? Kdo zás, co zás? Ne, to je... Říkám bedinka, no. No, mě bych asi šel vybrat, ale máme tam vlaječku. Když jsme šli pro vlaječku. Nebudu to jiškovat. Altaire, co? Tak, vidíš tady to okno? Děkuji, Gesinko, mě už to taky potom nevyšlo, že tam musím potom sloupku. Tohle je strašný. To je pravda, no, ať si. Proč je ten barák tak vysoký? Jak leze krab? To je dobrý. A vlaječka. Můžu se rozlídnout, výborný. Tady máme tak nějak největší rozhled, bych řekl. Ať už teda
Ne možná mapovej, ale vizuální rozhodně. A jak jsem řekl, tak rovnou máme tady něco dole, no. To je pravda, to byl slyšet, on tam něco vykládá. Ok, uděláme si skok důvěry, jo, bacha na to. Teď si uděláme skok důvěry, já nevěřím tomu. Já mám důvěru sám sebe, ale nemám důvěru v Altaira. Tak jdem na to. Tref se. Nevím, jestli jste to viděli vzhledem ke kompresi videa, aby se to, nebo mému uploadu, ale chvilku to vypadalo, že Altair fakt vypadá vedle, než se takový přichytil k tomu, jo. Tomu vozeku, je růda. To on nás dovede k vítězství. Hlavu vzhůru, přátelé. Nenechte se vehnat do záhuby, rozmary a vrtochy nerozhodného krále. Musíme se spolehnout na muže pevného ve svých názorech. Na muže, jako je William z Monferratu. Marče, už někam zalez. Tak to je jasný, děsinku, jakože asi reálně to tak fungovat nebude. Protože dost na tom, že pokud Altair... Přestaň mě sledovat. Já tě nesleduju, já jdu jenom za tebou. Takže pokud Altair, řekněme, že váží 80 kilo, tak si vem při tom zrychlení, jakou prostě... Jakou sílu musí mít při tom dopadu, jako to musí být něco hroznýho. Jako ono přece jenom, není to tak dlouho, je to pár let zpátky, tak dělali jakoby výzkum určití studentíci nějaké vysoké školy, kde právě dělají tady tohle z toho, jakoby, co se stane s člověkem, pokud skočí právě jak asasin právě ze střechy a spadne do kopky scéna. A je pravdou, že prostě... Brče, tady tě nezmlátím. Je pravdou, že došli k závěru, že tam bylo jenom jakých pár určitých metrů, co by to člověk přežil, jinak, že to je... Že to, co tady skáče k běžní asasiní, že to je nemožný. Což je každému tak nějak logicky jasný, že prostě, kdyby se stalo něco takového... Já o tom moc kecám, já se to snažím obkecat, protože se snažím tato blbička do... Tady těch banditů, ne? Tady těch jako těch zlounů. Jo, gesinku, ty bys to přežil. Hej, tak to zkoušíme, jo? Já sežeru někde kopku sena. Nevím, jestli sežeru tá vozík a ty skočíš. Co ty na to? Taká spolupráce bych řekl. Tam, tak tady už seš... Nesou tady strážení, takže... Chceš se prát? A máte ho, máte to dokud je na zemi. Vodný. Stop, to stačí. To stačí. Co chceš? Zlato? Pár zlaťáků u sebe mám. Vezmi si je. Vezmi si je a ti. Nepotřebuji zlato, ale informace. Já nic nevím. Znáš Williama. Pověz mi, jak se k němu dostanu. To je nemožné, je s králem. A kdy král odejde? Dnes. Ale to ti nepomůže. Určitě se pohádají. A William pak půjde kázat svým vojákům. Vždycky to tak je. Richard peskuje Williama. William peskuje své muže. Ani tě neuvidí. Už jsem to říkal. Já potřebuji vidět William a neřekl jsem, že on potřebuje vidět mě. V tom případě jsme spolu hotovi. Obávám se, že ještě ne. Ještě od tebe potřebuji jednu věc. Jakou? Tvůj život. Co chcete, no? Každopádně, máme hodinku, zbytek si necháme na příště, ještě tady musíme stejně sehnat určitý důkazy. Který nemáme, takže tohle bude pokračovat v dalším vyšetřování. Máme určitě 2 hodinky, takže já už bych to ukončil, zbytek si necháme na příště. Normálně bych asi udělal ještě aspoň minimálně jedno vyšetřování, ať to teda máme komplet, ale
vzhledem k tomu, že znám AC1 a známe už všichni, tak bych tady staral ještě dobrou půl hodinku. Dobrá, takže já děkuju všem, co jste sem dneska došli. Děkuju za, samozřejmě za follow, děkuju moc a díky za to uznání, teda člověče, to se mi fakt určitou dobu nedostalo. A potěší to, rozhodně to potěší. Takže jo, takže uvidíme se zítra, vzhledem k tomu, že dneska je čtvrtek a měl jsem Assassina streamovat včera. Tak se uvidíme teda zítra a uvidíme se na samozřejmě Sheltered. Takže jo, takže případně můžete samozřejmě čeknout můj YouTube kanál, ještě pokud jste to neudělali, můžete mi hodit odběr. Pokud ještě nemáte odběr na mém kanále a líbí se vám moje videa. A jo, uvidíme se teda buď u příštího videa, nebo u dalšího streamu. Mějte se, čau.